Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome. Všechno není tak, jak to vypadá, samé. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Málem jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplnej lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele. To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh? Trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Sami opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome. Je mi líto. Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Jo. To dokázal, ale oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečnej. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Pauliho smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdový přítel. Přátelství je sračka. Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno?
Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě, pomstít se mu skoro 5 let po tom, co zmizel, tak mě taky nenechají jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? I to, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moct pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotnej proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v cele a sepisoval svědectví proti lidem, se kterými jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal doživotí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonů, jiný ne. Záleží na každém podělaným jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrději ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela poslal. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správný slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za zvod života moc málo, nemusí dostat vůbec nic.